Čus lidi, já bych vás chtěl přivítat u mého prvního videa, takhle na YouTubeku. A dnešní den bude docela speciální, protože se chystáme na moje úplně první závody. A bylo to konkrétně závod v benchpressu, mistrovství České republiky, benchpressu v Rakovníku. A budu soutěžit v kategorii junior do 105 kg, takže váhu jsem nemusel dělat, protože teď jsem byl po objemu a mohl jsem jíst. Takže to je dobrý, nemusel jsem shazovat. Moc jsem toho teda nenaspal, nevím, jestli to bylo tím, že jsem teďka 4 dny necvičil, tak jsem nebyl vůbec unavený, těžko říct. Ale jo, teďka si hodím sprchu ledovou, udělám snídaní a pak uvidíte dál, co se bude dít. Zatím se mějte a čus. Šefornček nesmí chybět. Teďka jsem ráno navážil asi 99 kg, což čekal jsem víc. Ale teď jsem poslední dobou měl problém s jídlem, fakt jsem už byl plný pořád, každý den jsem už neměl vůbec chuť na jídlo. Takže v rámci možnosti je to asi v pohodě. Ještě vám chci takhle v rychlosti ukázat moji ranní suplementaci. Dávám vlastně jedenhle multiák od Czech Virusu. Dávám glutamin a vlastně ještě dávám samostatně omega 3, D3 a C. Plus tady mám ještě připravený zelený lektvar na cestu. Pojedeme asi 4 hodiny autem, tak ať to nějak zvládnu tu cestu. Tak, tady mám teda snídaní, mám tady 100 gramů vloček, 4 vajíčka a 6 rýžových chlebíčků. Ty vločky si ještě ochutím buď medem nebo s kořicí. A jídla si dělám rychlý, jednoduchý, moc se s tím neseru, ať to moc dlouho netrvá. A svůj účel to splní. Takže tak. Zdarec. Čau. Jinak, to je můj chábr Ladislav. Zdravím, zdravím. Je to můj party sparring a dneska budeme spolu závodit, takže tě uvidíte záběry. Jinak, kdo neposloucháte můj playlist, tak nabíhejte Time to Bleed. Nejlepší playlist do gymu, jsou tam pořádný pecky. Ty dáváme chálec. Ukáž, co máš dobrýho? Bude zvěřit, co jinak volat. Ty vole, jako, vypadá to líp to tvoje, ale tak jednoduchosti je krása, víš co? Nebo tady tohle vypadá, co tam pokučuji. Ty vole, klasický vypadá liter. Připravený si mi chybuje, ty vole, klasik. Tak, klidně už máme naváženo. Navážil jsem asi 98 kg, což je málo, ráno jsem na 99. Teď jsem takhle nasadaný, že jsem takhle vyschlá mrtka, ale ne, ale navážený máme, tak vlastně zapsaný stojany plus kontrola vybavení a teď ještě si vlastně přeju hodně chytlá antidopingovka, to je taky moje přání na dnešek a třeba bych pak konečně mohl zavřít držku lidem, co by pořád osočilo zasypání. A tak, teď se jdeme na chálova. Muffin nebo donut? Co dáme, donut? Muffin. Hej, muffin, to nevím, jsem neměl snad nikdy, možná párkrát. Ochutnej. Ale vím, že mají nějaký nový, kdež? To nám myslím nějaký novinka. Hej, teď dáme obojí. Dokrmit, sakary jdeme. Tady jsem našel konečně nějaký pití pro naturály. Takže ideální 10 z 10. Ty vole, ztratil se mi můj party sparring, kurva kde? Musím ho najít. Ej ty vole, co tady zase děláš do prdele? No. My nejdem chlastat dneska, my jdeme ještě závodit. Že? Ty vole, víš, dej to pryč do prdele, potřebujeme vole ještě odtrénovat, odzávodit. Ej, tak tu akci víš co, když už teda. Tak tuhle tu, jo? Ne, že bych k tomu nějak jako toho rozuměl, ale... Tak jdem. Máš pocity? Hej, piče, jsem nervózně klesel, vole. Kdybych dělal maturitu, vole. Maturita z fitka. Ještě horší, vole. Ty
Ten řádu nemá. Ty jsi stěžoval na to? Činka připravená. Nedělej, pojď. A viděli jsme platný pokus na Činku. Činka připravená. Pojď si pro ní. A dělej, pojď. Pojď dva ty. Pojď si nohama, pojď. Pojď, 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 pojď za ben. Yes. Jak hovno. A pokus je to platný na Činku. A Ficu. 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 Činka připravená. Pojď zaber, zaber! Pojď, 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 pojď! Ale bohužel, díku nakladačům, pokud jste platný. Činku. Pojď. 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 Dělej, pojď. Pojď dvě ještě, pojď dvě. Bum. Ještě budou dvě. Dělej, pojď. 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 Pojď ještě jedna půjde. Půjde. Ty čo, to mrdám, vole. 9 zase, to mrdám, vole. Ten leg drive na to dá venči, tak dá vole 300 tak až. Tak dělej, pojď. Jeden, dva, půjď, pojď. Teď čůra. Hezky. Skolik pičo. Pojď, 15, 19, 20. Nebude nešpede. Pojď, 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 pojď. 30 půjde, 30 půjde. Padá to, bacha. 26, 7, 8, pojď, pojď 30. 29, 4. Pojď, pojď, pojď. Pojď, hezky. Pojď, pojď 35. Ještě pojď. Pojď, pojď, pojď tebe, pojď tebe. Daj, pojď. Udo, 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 udo. Do tlačtu, do tlačtu. Kolik? 34, ne? Jo, úplně za to. Takhle pojď, takhle pojď. To neumím. Trapezy, trapezáci. To neumím. Úplně to nevíš, až to praská, jo? Takový normální fotbalisti, pojďte. A co děláš, video nebo fotku? Video. Takhle pojď, pojď. Tady je testosteron. Tak pokud lidi máme po závodech, vlastně první pokus jsem si zapsal 165 kg, což jsem dal, takže to byl první pokus, pak jsem vlastně dal druhý pokus 170, to už bylo těžší, ale dal jsem to. Paradoxně možná i lepší než ten první těch 165 a vlastně pak jsem zkoušel 175, což byl docela velký úskok, ale to nepadlo teda, třetí pokus, víceméně jsem mal spokojený, protože chtěl jsem dát 170, což padlo. A možná jsem dělal možná chybují v kategorii, možná jsem nespíš zvolit 93. To jsem asi třetí nejlepší v kategorii, ale konkurence byla ramita, dal nám 113. Takže jsem víceméně spokojený a příští rok možná půjde si 93. Takže tak, takže se mějte a čus.